Takže čau čau lidi, vítám vás od dnešního videa. Dnes je video z nové FIFA Mobile, jako není už úplně nová. Už asi dva týdny je, ale prostě furt je nový. Takže je super derbylou, super máme. Kolik toho je? Jdeme si tady hned otevřít takhle. Počkej, proč jsem nemohl kliknout na rival, ale to je jedno. Mám tady ty věci, stačí nám to. Nic jiného tady není. Settings. Kde jsem na logo? Je už týmové 3 loga, to hrajou tak 6 dní. No, on to díle, jak týden, no, dobře. Tak, ale to už by bylo dost okecávání. V dnešním videu si tady jako uděláme tento Premier League. Ale já nevím, jestli to mám, vlastně to skloním. Já nevím. Jo, splnil, super. Tak teď budem hrát takhle druhou anglickou. A já mám v plánu z této udělat takhle z těch lig sérií, že vždycky uděláme dvě ligy, jednu ligu, tu druhou nos. No a budu natáčet jenom první dvě ligy. Třeba u Bundesligy budu natáčet možná i jenom jednu, protože dokonce i tam mě moc jako nebaví. Ale to je jedno, prostě jdem hrát teď. Proti Daytonu, je to, nevím co to je, je to od 65. minuty a je to 0-0, takže teď to si bude nějaký out nebo nevím, aha, rozehrávka asi. Roh, dobrý, Kang ho kopne, boli hlavičku, je to gol, super, 65. minutě, nádhera, Kanga tleská. Jak nečekané u Spartana. Nicméně já jsem osobně Spartan, jo, já ty zápisy ho sleduju. Tleská na fanoušky, jo, to vím, ale teď to nevím, jestli bylo na fanoušky. Tak, pojď. Turan posílá Asom. Tak neposílá. A nebo jo, Asom. Asom Balongna, nevím, nemám to přečíst, je to dlouhý jméno. Nějak nevím, jestli ve FIFA 20 Mobile má být to, jestli tam má být Liga mistrů, ale doufám, že bude, protože jako to byl dobrý event v 19. Já už 19. hrál. To jste viděli asi v 7. videích z 19. nevím. Tyhle Kanga má měl hlavičku, ale teď to tam dá z vole, super, pěkný. Jako upřímně se to musím, nechci nějak urážet EA, ale jako ten Kanga jsem docela nepodařil to. Já má podle mě moc hlasů, on to má jako učesené, on to tam má prostě moc hlasů. Přijde. A ještě je má takový šedý, ne, že je má hnědý. Však to víš, jo, je to hra, tak tam to nemůže být všechno úplně přesný. Síla Kangu někdo. Ten to dá pod sebe. Sumbala pálí. Je to kolem, tehdy jsme 2-0. Pěkný výsledek. Dear
Ibarra. Dobrý, ale už jsem to. Dobrý, tak teda nic jsme do FIFA 20 mobil. Řeknu si novinky, jo. Jsou tam teda nové kopačky, třeba teď nevím, do jaký sety to patří, ale jsou tam ty, takový ty modrý Merkuriálky, to je asi Superfly, asi 9 mám pocit, nevím, jestli jsou vůbec Superflyky. Pak tam přidali ty modrý X-ka, jak je tady ty růžový nemazisky, jak jsou a žlutý kopy a ty. Predátorky jsou asi černý, já nevím. Já se o predátorky moc nezajímám, i když to jsou mý asi nejoblíbenější ovečky, no tady zase. No X-ka a predátorky jsou mý nejoblíbenější ty. Kopačky o tady zase, ale... Jinak prostě mám radši Nike, no, takže jsem o to nabila z toho. Tak. Tamhle. Nebo řeknu vám to takhle. Já mám rád Adidas. Ale vlastně tady ten pack s těma X-kama a predátorkama mě jako moc ne. Mě moc vůbec jako nezaujal. Možná ty nemezisky by šly, ale jako zbytek mě nezaujal moc. Takže nic, no. Dobrý hal volej, ale nic. To je jedno, s tím jedem 3-1. 80. Tak jsou se, takže... A škoda. Jdeme jen trénink a já to dneska zkusím se to natáhnout na toho, na ten klient toho 70+. A vím, že teď těch trefování boxů trefujte tyho enty, jsou mě nechci trefit. Tak. Penalta. Jako dobře z masky. Tak dej nám hrubě. Zkušeně. Jo, a přidali tam ještě ten nový Adidas míč na Ligu národů, mám pocit, že ten míč je. A nebo na kvalifikaci na mistrovství Evropy, ale nevím.
Nice. Všechno pískám. Tak přes tady toho asi už neprojdu. Pošli ho, pošli ho. Tak jsem to nedal, doufám, že bude aspoň prodloužku, nebude. Jo, dobrý, že aspoň máte. Kanga má 82 přesnost na ně, takže jsem to kopnul stejně jako on, akorát, že do druhého rohu. Sakra, to nebude. Jo, bude. Měl jsem to prostřed, ale ono se nevěděla ta šipečka, tak... Oni to dávají úplně s přehledem, jako. Já nevím, co s tím mám dělat, jako. Teď to bude tam, co? To půjde do hlavy. Do prostřed. On je kapitán, to je můj. Já to hrozně kopu doprava a to šlo jsem teď doleva, ne? A teď to zkusím skočit na nohy. Samozřejmě, když skočím do prostředí, tak mám takovou doleva, kam skáču u dětský. Děr. To dává. Ohledem. A tak teď kope, teď ten týpek. Kamerem. Ty penalty rozšel zjevně nekonečně, když se to se počkáš, jeden chytne a pak se může vypadat. Protože i to je fakt nemožné. Yes, nice, vyhrál jsem. A už šel jsem tam, takže podle mě by i chytil. Ale ok, dobrý, oni dali tyčku, je to lepší. No, když je tyčka, tak to mám větší jistotu. 2 minuty jsme kopali, přibližně 2 minuty jsme kopali penalty. Tady se dáme tady to. Pokud to stihneme, tak podíváme i ten vegan. A když tak ten bude až v příštím díle. Chybuju mám nějakých 72 bodů přibližně a... tady mi chyběla půlka. No, ještě, Tak teď to mám poslední šance, a teď to úplně tak vždycky. Super. No to ne. Tak to bylo pro dnešní video vše, pojď se vám video líbilo, dejte like, pokud nám to odběr, tak odběr se svému lůčem a dalšího videa zase, čau.